Pro regionální akademie byl pořízen přístroj na fyzikální terapii. Je to věc, která velmi usnadní práci těm terapeutům, kteří tam jsou na denní bázi, a pomůže to zase ke zlepšení podmínek pro realizaci našich cílů, aby ty hráči byli co nejrychlejší a nejlépe zdraví a připravení pro zátěž. Pro nás to znamená zlepšení zkvalitnění péče o mladé hráče. Dostali jsme to na úroveň teď, že jsme schopni opravdu zajišťovat komplexní fyzioterapeutickou rehabilitační péči, takže si o tohle toho opravdu hodně slibujeme. Jsme rádi, že nám takhle vedení FAČRu vyšlo vstříc a tohle zařízení jsme pořídili. Vrcholový sport nabízí to, že ty hráči denodenně mají zátěž na hranici svých možností a naším cílem je to ty hráče dostat co nejrychleji dohromady, aby byli schopni druhý den podávat stejný výkon. Samozřejmě bavíme se o mládeži a u té mládeže my máme nějaký dlouhodobý cíle a my chceme vlastně, aby ty kluci byli pohromadě co na delší dobu, aby byli schopni spolu trénovat a aby vlastně ročníkově přecházeli do vyšších ročníků pohromadě, a to je jediná šance, jediná cesta, tak aby z toho vyplulo co nejvíc kvalitních hráčů, který bude mít radost buď v klubech nebo reprezentacích. Jsme schopni potom jednotlivé ošetření provádět komplexně v rámci akademie a tu péči jim nabídnou vlastně bezprostředně, bez dalšího čekání, dlouhavého objednávání. Takže v tomhle zase je to krok dál, kdy nemusíme tu péči nikam převádět a jsme schopni zajistit v rámci akademie. A já, co jezdím po republice vlastně i na ty denní návštěvy po těch akademiích, tak co se týče trenérů i vlastně samotných terapeutů, tak všichni se to pochvalují a já doufám, že se to za čas ukáže, že ta práce má smysl a že ten celý projekt dává hlavu a patu.